Vítejte u další KPZky duše a dneska se budeme zabývat vztahovým tématem, kterým je proč jsem pořád sama a nenatrefuju na žádného zajímavého člověka, na žádného životního partnera. Žen, které jsou osamocené a jsou dlouhodobě single, mám v praxi poměrně hodně, jsou to velice často naše klientky, které už nějakou dobu žijí single a chtěli by si někoho najít, ale natrefují buď jenom na toxické partnery, a nebo nenacházejí vůbec nikoho. Takže pojďme se dneska podívat na to, proč vlastně se tohleto děje. A pokud je to váš případ, tak věřím, že pro vás tohle video bude určitě přínosné. Tak to první, co já velice často zmiňuji i v mojí praxi, je, že ta dlouhodobá samota, taková ta nechtěná, je určitý obranný mechanismus. To znamená, že podvědomně nás, náš systém blokuje od toho někoho si najít, aby nedošlo k dalšímu zranění, aby nedošlo k další bolesti. A pokud si doopravdy delší dobu nemůžu nikoho najít a na nikoho nepřicházím, tak to znamená, že v mém podvědomí pracují určité programy, které mě zablokovávají novému vztahu. Takže to, co je velice důležité, pokud si dlouhodobě nemůžete nikoho najít, tak velice pravděpodobně máte v sobě hluboce zakořeněné pravdy, které pro vás nejsou vůbec prospěšné a také máte v sobě nějakou nevyřešenou bolest, možná i křivdu z minulých vztahů. Když se podívám na ty naše životní pravdy, které v sobě nosíme, tak my je doopravdy velice často nemáme v tom vědomí, ale máme je v tom našem podvědomém procesu, nebo v tom našem podvědomí. A když úplně zmíním takový ty nejčastější, se kterými já se tady setkávám, tak to bývá, že toho chlapa vlastně nepotřebuju, protože jsem třeba i vyrostla v rodině, kde ten chlap nebo můj otec byl třeba slabý, nebo že všichni muži jsou nevěrní, protože jsem třeba tohle jako dítě zažila a viděla jsem, jak můj otec byl nevěrný matce. Může to být to, že chlapi jsou nespolehliví, chlapi jsou k ničemu, chlapi mi budou jenom ubližovat, láska bolí. Tady těch různých pravd a přesvědčení my v sobě nosíme doopravdy hodně. A je zapotřebí s nimi začít pracovat. Uvědomit si, jak já jsem byla sformovaná třeba už ve svém dětství, jestli jsem právě nezískala nějaké emoční programy, které mě dneska ovlivňují v tom každodenním životě. A začít je pomalu rozpouštět. Vlastně už to, že si je uvědomíte, si vám bude určitě pomáhat. Je to vždycky, já říkám, takových těch 50% práce, kdy najednou si řeknete, aha, takže já když jsem tohle v dětství prožívala, nebo jsem zažila tohle v minulosti, tak se to do mě propsalo a na základě toho jsem si začala přitahovat nějaký určitý typ partnerů a nebo si třeba dneska nepřitahuju žádného. Je potřeba tyhle pravdy rozpustit, zpracovat a trošku si to vztahové naprogramování změnit. To další, co už jsem tady trochu zmiňovala, může být i to, že máme v sobě doopravdy jako hlubokou bolest a třeba i nějakou křivdu, kterou prožíváme vůči bývalému protějšku. Křivda nás energeticky propojuje, to znamená, že pokud nejste schopna odpustit vašemu bývalému partnerovi nebo manželovi, tak to znamená, že s ním pořád jste na té energetické úrovni propojená a je zapotřebí odpustit. Často se mě ženy ptají, jakým způsobem radikálně odpustit, jak to udělat, abychom už to v sobě nenosili, tak určitě vám doporučuji můj online program Manuál sebelásky, kde mám meditaci na odpuštění a vlastně přetrhání těch pout s tím bývalým protějškem. To, co je určitě důležité, je, musíte si nejdříve jako vůbec jako zpracovat, proč jste toho člověka potkala, co vás měl naučit a vědomě si zpracovat celou tu situaci, kterou jste si prožila s tím člověkem, kterému křivdíte. A až poté můžete třeba přejít k tomu radikálnímu odpuštění. Je to opravdu velké téma, které doporučuji si zpracovat třeba v rámci mého online kurzu Manuál sebelásky, případně samozřejmě s námi během našich konzultací. Tak, to znamená, že máme nějakou bolest, máme nějakou křivdu, která nás propojuje s tím bývalým partnerem, člověkem a tím pádem nás neotvírá a nedovolí nám jít do toho nového vztahu. Proto je hrozně důležité, abychom ze sebe tyhle ty toxické emoce dostali, abychom tomu protějšku odpustili, abychom začali naši bolest léčit a aby jsme byli schopné znovu to naše srdce otevřít. To další, s čím já se často setkávám, je, že se neotvíráme novým možnostem. Neustále sedíme doma, koukáme na Netflix,
nejdeme ani ven, nezkoušíme nové zájmy a nevystupujeme z naší komfortní zóny. Já sama jsem mého manžela potkala na základě doporučení a na základě naší schůzky naslepo. Opravdu to bylo rande naslepo. A možná byste si řekli, že rande naslepo prostě nefunguje, takový ty doporučení, hele, my máme kamaráda, my máme kamarádku, vy byste se k sobě hodili, tak možná jste na to přímo jako alergická, ale ono to třeba může zafungovat. Takže vyzkoušejte nové zájmy, nebojte se jít do toho seznamovacího procesu, nebojte se jít s tou kůží na trh, vyzkoušejte si trošku třeba jiné aktivity, než na který jste zvykla. A doopravdy jděte do těch nových situací, vystupujte z té komfortní zóny. Minimálně s tím záměrem, že se seznámíte s novýma lidma, získáte nový přátelé, získáte nějaké nové dovednosti. Nemusí tam být vyloženě ten hlavní záměr, tak a teď jdu si najít toho životního partnera a začnu třeba, já nevím, hrát volejbal jenom kvůli tomu, abych tam někoho potkala. To určitě jako dobrý záměr není, ale otevřete se tomu životu, otevřete se těm novým možnostem, pracujte na sobě i v tomhle ohledu a mějte ty svoje zdroje radosti. A tady se vlastně dostávám k dalšímu typu, který si myslím, že je velice důležitý a souvisí právě s tou naší sebeláskou. Buďte vyživená, mějte ten svůj život takový, abyste v něm už byla teď šťastná. Není nic horšího, než když žena sedí sama doma nešťastná a říká si, až já budu mít toho partnera, tak konečně začnu žít. Tady tím způsobem nikdy svého životního partnera nepotkáte. Je zapotřebí si už teď ten život dělat hezký, radovat se, mít svoje zájmy, mít svoje přátele, mít svůj hezký čas a doopravdy se dostat do toho stavu, kdy to jako pustíte. Protože když někdy ženy hledají životního partnera, tak jsou jako velice urputné, vytváří takový jako hodně jako extrémní tlak a říkají si, tak kdy už to přijde, tak teď už jako mám pocit, že jsem v pohodě a už by to mohlo přijít. Jenže to je přesně ten stav, který nám nefunguje, protože do toho vkládáme tu neúplně dobrou energii a vkládáme naopak do toho ten strach, že možná to ještě nepřijde a já zase budu nešťastná. Takže vložte do toho lehkost, hravost, chuť poznávat nový lidi, ale i to, že já si ten život vytvářím sama hezký, mám se hezky, přijímám sama sebe, miluju sama sebe, vyživuju se a ten člověk, který přijde do toho mého života, tak už vlastně ten můj život jenom tak jako povýší a bude nám samozřejmě spolu ještě lépe, ale i samotné je mi dobře. To poslední, o čem bych chtěla vám ještě tady říci, je objednávka životního partnera. Objednávka v uvozovkách. Hodně se o ní mluví, že je dobré si specifikovat, koho vlastně chceme, jaký ten člověk má být. A já tady vidím jeden malý háček. Ženy, které si napíšou, že chtějí blondiáka s modrýma očima, že bude dělat tohle, bude to manažer. A vlastně orientují se hodně na ty vlastnosti toho druhého člověka a vůbec si neuvědomují, že to, co je nejdůležitější, je to, jak se v tom vztahu budu cítit já. To znamená, zkuste si tu specifikaci toho nového životního partnera trošku změnit na specifikaci vaší vztahové spokojenosti v budoucnosti a napište si, jak byste se v tom vztahu chtěla cítit, jaký byste chtěla prožívat emoce, jaký byste chtěla prožívat situace, co ve vás má ten druhý člověk probouzet, kde chcete společně žít, jaký budete mít společný vize a spíše se zabývejte sama sebou. A pak s touhletou vizualizací toho budoucího partnerství pracujte. To znamená, že si každý den před spaním představujte, jak žijete společně, jak se cítíte hezky, milovaně, jak máte tu podporu od toho muže, ale zkuste celou tu vizualizaci a jako takovou tu objednávku koncentrovat na sebe a ne na toho druhého člověka. A jak já s oblibou říkám, nechte to potom na tom vesmíru, nechte to potom na tom systému, ať si to dopočítá sám. Je přece úplně jedno, jestli váš partner bude blondiák anebo černovlasý. Důležité bude, jak se s ním vy budete cítit, jestli ve vás bude probouzet ty správné emoce a vy budete šťastná. Takže zkuste se orientovat na svoje pocity, jak se v tom vztahu budete chtít cítit. No a samozřejmě, pokud byste potřebovala tady s tím tématem nějak pomoci, poradit, tak jsme tu pro vás a můžeme jak v rámci osobních konzultací, tak samozřejmě v rámci mých online tréninků na tomhletom tématu zapracovat. Tak vám všem držím palce a těším se na vás u další KPZky.